Dobrý den, začínají zprávy plus Jihočeské televize. Podle nařízení Evropské unie musí všechny české restaurace od 13. prosince informovat hosty o alergenech v jídle. Pravidla platí i pro školní jídelny a rychlé občerstvení. Majitelé některých restaurací to považují za zbytečné nařízení, které je omezuje v podnikání. Alergici změnu uvítali. Všechny restaurace musí hosty informovat o obsahu alergenů v jídlech. Mohou je označit v jídelním lístku, na tabuli s nabídkou nebo se zákazník může zeptat obsluhy. Majitel budějovické restaurace Jindřich Petřík si vybral třetí způsob. Máme informaci pro zákazníky na dveřích a na vchodu druhou, že veškeré informace o alergenech obdrží u obsluhy. Ta na požádání přinese seznamy alergenů s kompletním jídelním lístkem nebo týdenní nabídkou, jenže zatím je nikdo nechtěl. Ještě se nikdo neptal, ale určitě to čekáme, protože jak je to nový, tak určitě čekáme, že se někdo zeptá. Každý ze 14 alergenů má v seznamu své číslo, například lepek, vejce, mléko, ryby, hořčice, ořechy nebo celer. Do denní nabídky jídel ale pan Petřík čísla zapisovat nechce. Nebudeme to dělat, protože pro nealergiky je to zbytečná zátěž informací. Nařízení Evropské komise podle něj omezuje majitele restaurací v podnikání. Osobně si myslím, že je to zbytečné zatížení. V mém případě je to denně několik desítek minut. Do jeho restaurace chodí na jídlo Marta Vlčková, která je alergická na lepek. Informace tady dostala i předtím. Přesto nová pravidla Evropské unie vítá. Víceméně si myslíme, že je to v pořádku, že by na to měli mít ty restauratéři trochu víc času se připravit s jídelníma lístkama. Objednala si jídlo bez lepku, které je dražší. Paní Vlčková má restauraci v Českém Krumlově a tak se na označování alergenů dívá i z druhé strany. Nařízení Evropské unie ale ochranu alergikům nezaručí. Svým způsobem si myslím, že když má někdo alergii, o té alergii ví, tak je hrozně opatrný a bude si dávat pozor i v restauracích, kde ty jídla označené jsou. Proto si vybírá vyzkoušené restaurace. Ty dobré se totiž o alergiky postarali i dřív. Alergici, kteří k nám samozřejmě chodí, většinou jsou to bezlepkoví, tak si řeknou, nebo už je známe, jsme schopní pro ně připravit při akcích bezlepkové knedlíky, bezlepkové zelí. Většina lidí má na označování alergenů v jídelním lístku jednoznačný názor. U dětí to ale vidí jinak. Tak myslím si, že v restauracích je to naprostý nesmysl. Určitě to má opodstatnění ve školních jídelnách. Z hlediska alergenů jsme analýze podrobili oblíbené české jídlo. Svíčková, budete se divit, jejich obsahuje skoro nejvíc. Obsahuje jedničku, což je lepek, obsahuje trojku, což jsou vejce, sedmičku, což je mlíko a dále 9, 10, 11, takže hořčice a výrobky z ní, celer a sezamové semeno. To najdete skoro v každém pečivu. Objevuje se tedy i v houskovém knedlíku. Oblibu klasické svíčkové to ale v českých restauracích určitě neohrozí. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Změnu, kterou si vynutila pravidla Evropské unie, kritizují majitelé některých restaurací. Označování alergenů v jídelním lístku považují za zbytečné. Zákazníka totiž o alergenech v jídle informuje na požádání obsluha. Nové nařízení Evropské komise podle majitelů některých restaurací lidem jen zbytečně komplikuje podnikání. Starý způsob na dotázání a vyhovění osobním kontaktem, že byl naprosto dostačující. V této restauraci dostanou hosté na požádání hned 4 seznamy, které je informují o alergenech v některém jídle nebo pití. Zatím bez odezvy, spousta lidí to vůbec ani neví. Nařízení je jedna věc, skutečnost ale jiná. Důležitější je totiž ochota restaurací vyjít alergikům vstříc a nabídnout jim vhodný pokrm. Když si vybíráte restaurace, jako je tahle, kde už jsou na to připravený a připravují jídla bezlepkový, tak vás to stojí akorát víc peněz. Hlavně lidé s bezlepkovou dietou s tím musí počítat, i když se situace v jídelnách a restauracích pomalu zlepšuje. V dobré restauraci určitě obsluha může informovat o tom, co si mají dát. Právě to by podle majitelů restaurací úplně stačilo. Evropská unie má ale na celou věc jiný názor. Pro alergiky chce v označování jídel udělat víc. V lednu zahájí provoz nový domov pro seniory v Bechyni na Táborsku. Výstavba zařízení pro 122 klientů stála 149 milionů korun. V objektu se nachází 80 jednolůžkových a 21 dvoulůžkových pokojů. 122 osob najde ubytování v novém domově pro seniory v Bechyni. Pokoje tu jsou výhradně jednolůžkové a dvoulůžkové. V každém tom pokoji je sociální zařízení, samozřejmě jsou tu společné koupelny, jsou tu aktivizační místnosti, jsou tu společenské místnosti, je tu meditační místnost, kaple, prostě všechna tahle ta zařízení a vymoženosti, které si myslím, že v dnešní době jsou samozřejmé nebo by měly být samozřejmé. Klienti budou mít mimo jiné k dispozici velkou jídelnu, v každém patře najdou společenskou místnost a na chodbách respíry jak posezení. Jsou to respíry, které symbolizují určitý významný buď lokality nebo činnosti Bechyně. Elinka a Křižík,
to je přece historie, že jo, všeobecně známá. A zase mnoho našich klientů na dráze pracovalo. Stavba domova pro seniory byla vysoutěžena za 149 milionů korun. Investorem byl zřizovatel domova Jihočeský kraj. Soutěž docílila ceny 149 milionů. My jsme ještě při výstavbě tím, že se velmi pečlivě počítali více práce, méně práce, dosáhli ceny, která je o 500 000 nižší než vysoutěžená cena. To je určitý unikát, možná v České republice jediný. Nový domov pro seniory nahradil v Bechyni ten dosavadní, který byl z dnešního pohledu už nevyhovující. Kromě 62 bechyňských klientů se sem přestěhuje i 28 klientů z domova pro seniory v Tučapech. Zbylá volná místa nabídne dalším žadatelům. Na svůj nový domov se tu těší i 92-letá Marie Píšová. Jsem viděla ten pečovatel, jak říkají, jo tomu, a to se jako nedá srovnat. Je to hrozně pěkný. Úplně jsem nadšená, zajedno jsem bydlela tadyhle přes ulici jenom, takže jako jsem moc ráda. Na rekonstrukce domovů pro seniory vyhradil Jihočeský kraj v letošním roce dalších 100 milionů korun. Jsme zrekonstruovali domov důchodců v Dobré vodě u Českých Budějovic. Před časem se zrekonstruoval Chýnov. V plánu máme Kaplici, Jindřichův Hradec anebo i Budíškovice, které už nevyhovují standardům 21. století. Kraj chtěl původně starou budovu opravit. Ani rekonstrukce by ale klientům neposkytla potřebný komfort. Proto se vedení kraje rozhodlo postavit v Bechyni dům pro seniory zcela nový, který je nejmodernějším v jižních Čechách. Ten domov nahrazuje nevyhovující Bechyni, která je bariérová a kde už prostě nelze stavebně vylepšit to prostředí, a stejně tak nevyhovující Tučapy, které jsou sice krásné, ale nevím, jestli by někdo z nás na sklonku života chtěl bydlet ve čtyřlůžkovém pokoji, takže si myslím, že ten komfort prostě bude úplně novum pro ty klienty. Jihočeský kraj na základě toho příspěvku na sociální služby od státu získává zhruba 470 milionů. Jenom pro srovnání, před nějakými lety to bylo ještě více než 500 milionů, čili ačkoliv se zvyšují platy na pracovníky v sociální službě, ačkoliv musíme zvyšovat komfort těchto sociálních služeb, tak s penězi od státu jdeme neustále dolů. Je tedy logické, že tím více se musí zvětšovat i příspěvek kraje. Jenom v letošním roce jsme dali dalších 100 milionů korun na nejrůznější granty, a tedy nejen na pobytové, ale i na terénní sociální služby, ale dali jsme i dalších 100 milionů na investice. Na jihu Čech se naplno rozjel prodej vánočních kaprů. Na sádkách v Nových Hradech začíná největší nápor zákazníků 2 dny před Vánocemi. Místní rybáři ceny kaprů nezměnili. Kilogram výběrového kapra vyjde na 65 korun. Do Vánoc bývá jen několik dnů. Rybáři z Nových Hradů mají spoustu práce. Na sádkách Štiptoň vrcholí nakládka a prodej vánočních kaprů. Šupináčů bude na Štědrý den dostatek. Tak na ty vánoční prodeje je připraveno kolem 1000 metráků. Jeho Češi dávají přednost šupinatým kaprům před listci. Zákazník se letos lehce vybere pěknou rybu. Tak u nás průměrná váha toho šupinatého kapra výběrového je 3,30 kg až 3,50 kg. Vánoční prodej kaprů nabíral o víkendu v Nových Hradech na Obrátkách. František Bartizal přijel z Českých Budějovic pro více ryb. 10 kousků si beru a jsem s nima moc spokojený chuťově. Na sádkách koupil čerstvé ryby pro děti, sousedy a samozřejmě i pro sebe. Kapr na jeho štědrovečerním stole nesmí chybět. Bez kapra by nemohl jako fungovat. Rybí maso chutná i dalšímu zákazníkovi. Pro kapry z čistých vod jezdí nejen před Vánocemi. Říkám 3-4 kapry a během roku já sem jezdím dost často. Jo. Spotřebitele zajímají ceny vánočních kaprů. Novohradští rybáři už 15 let nezdražovali. Výběrový kapr se u nás prodává za 65 korun a máme i letos připravený super výběr, to znamená ryby nad 5 kg a ten se prodává za 85 korun. Cena je za kilogram. Nezdražovala ani další rybářství v kraji. 3-kilový kapr vyjde zákazníka na 200 až 240 korun. Z Nových Hradů rozvezli o víkendu kapry do několika měst. Tak dodáváme u nás v Jihočeském kraji České Budějovice, Český Krumlov, Kaplice a samozřejmě rozvážíme i po menších vesnicích. Na stáncích budou kapři o něco dražší než na sádkách. Obchodníci promítnou do cen náklady na dopravu, vodu a nájem. Předpokládám, že se bude prodávat přes těch 70-75 korun. Většina Jihočechů vánoční tradici neporuší. Průměrná roční spotřeba rybího masa 1 kg na hlavu neklesá. Mírně bych řekl, že se ta spotřeba ryb zvedá,
lidi slyší dneska na zdravou výživu a je to dobře. Prodej kaprů vrcholí těsně před Vánocemi. Rybáři a obchodníci očekávají největší nápor v pondělí a v úterý. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Ze zpráv plus Jihočeské televize to vše. Přeji vám hezký zbytek dne. Reklamní společnost Kelt, reklama pro vás. Vyrobí vizitky, celopolepy aut, autobusů nebo letadel. Profesionálně zpracujeme grafické návrhy pro vaši světelnou reklamu a polepy výloh. www.kelt-reklama.cz. Dělat reklamu nás fakt baví. Potřebujete taxi? Volejte 14 014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. Český rybářský svaz místní organizace 1 České Budějovice přeje všem svým členům a obchodním partnerům krásné Vánoce a mnoho úspěchů v novém roce. Zveme vás na tradiční prodej vánočních ryb od 21. do 23. prosince do Trocnovské ulice. Darujte svým blízkým do nového roku to nejcennější. Darujte zdraví. Šťastný a zdravý nový rok vám přeje lékárna u Floriana. Rybářství Hluboká nabízí prodej vánočních ryb. Novinkou je škrábání a kuchání u nás zakoupených ryb ve dnech 19. až 23. prosince. Více na www.rybářstvihluboka.cz. Počasí vám přináší firma Quelit, výrobce fotoskel, skleněných obrazů, skel do kuchyní a interiérů. www.quelit.cz. Počasí vám přináší firma Quelit, výrobce fotoskel, skleněných obrazů, skel do kuchyní a interiérů. www.quelit.cz. Ve studiu ZET je s námi dnes milý host, doktor filozofie, pan František Krejča, etnograf. Jak se člověk stane etnografem, pane Krejčo? No, je to docela taková jednoduchá věc. Zjistí, že kolem něj existují zajímavé věci, které mají hluboký smysl a které jsou součástí jeho přirozeného života. A když o tom chviličku přemýšlí, a protože se etnografem stává od útlého věku, někteří už jsou etnografové, aniž o tom ještě vědí. Kdy jste začal vy? Když jsem si uvědomil, že moje letní pobyty u babičky, moje životní zkušenosti, protože já jsem kluk z vesnice. A je potřeba říci, že v Čechách se člověk stává etnografem tím, že se zajímá o život na vesnici a přemýšlí o těch kulturních tradicích a o historii toho života. Protože česká etnografie, nebo obecně ta česká, slovenská, polská, spíše ta slovanská, tak ta je pochopitelně logicky zaměřená na život a na kulturní tradice venkovského obyvatelstva. Protože pravda je taková, že například český národ byl ještě koncem 19. století výslovně venkovským národem. Přes 90% lidí žilo na venkově a živili se prací v zemědělství a žili v souladu s přírodou a se zemědělskou prací. To znamená, že i ten celkový způsob života, myšlení, kultury, to s tím venkovem souvisí. Vy jste řadu let pracoval v Jihočeském muzeu. Co bylo hlavní náplní vaší práce? Národopis. A bavilo vás to? Moc. Já musím říci,
že jestli někdo chce být šťastný, je to takovýto krásný přísloví. Myslím, že je to nějak orientálně, nebo jako chceš-li být šťastný den, tak si kup něco hezkého. Jestli chceš být šťastný rok, tak se ožeň. A jestli chceš být celý život šťastný, tak, a tam je ta dvojtečka, a oni říkají, tak se věnuj sadaření a zahradničení. A já říkám, jestli chce někdo být opravdu šťastný a žít s vědomím, že jeho práce má smysl a že ho naplňuje, a že mu pomáhá pochopit jeho samého, lidi kolem něj, svět, dobu a minulost, která vlastně do té naší doby prolíná, ať jde pracovat do muzea. Ale pravda, musí to být muzeum, které je funkční a ve kterém je zdravý kolektiv a ve kterém ty lidi mají jako opravdu takový jako živý, intenzivní zájem o svůj obor a o to, aby ten obor oslovoval lidi kolem. Práce v muzeu je nádherná, opravdu. Vy jste byl řadu let také šéfredaktorem Českého rozhlasu v Českých Budějovicích. Jak jste se dostal do médií? Neřekl bych řadu let, ale určitou dobu jo. A musím říct, že to byla jedna z věcí, o které si dokonce i myslím, že trochu jako s tím posláním etnografa souvisí. Protože já jsem si začal uvědomovat, že práce etnografa skutečně není pouze takovéto odtažené bádání. Zavřít se do depozitáře, i když to je krásné. Hrabat se ve věcech a přemýšlet o nich a studovat si záležitosti. Ale že je to opravdu přemýšlení o tom, jakým způsobem tyto věci prolínají do naší současnosti. A jedna ze záležitostí, kterou jsem si uvědomil v souvislosti s tím, byla ta, že člověk musí ty tradiční věci a tradiční hodnoty promítat i do vlastního života. A jestli něco je zapotřebí si vzít z národopisu, tak je to poučení, že člověk by měl být aktivním činitelem svého života. A já jsem šel do rádia v době, kdy u nás došlo k těm převratným změnám, v zásadě krátce po listopadové revoluci. A to byla ta věc, kde jsem si opravdu myslel, že je zapotřebí využít zkušenosti svých předků, kteří říkají, když se ti něco nelíbí a je potřeba to změnit, tak se k tomu připoj a jdi to také měnit. Nestuj a nekoukej na to, protože pak už budeš opravdu jenom koukat. Tak jsem opravdu jako se do těch sdělovacích prostředků vydal a musím říct, že to byla obrovská zkušenost a že to nebylo nic, co by bylo v nějakém rozporu s mojí životní praxí etnografa, protože já to chápu jako životní poslání. Etnografie, to je způsob myšlení a to je světonázor a to je opravdu životní poslání. A nebylo to nic, co by bylo v rozporu s tímto, ale naopak se to doplňuje. A já i na základě své zkušenosti etnografa a na základě zkušenosti člověka, který se určitou dobu pohyboval v médiích a díval se na společnost z tohoto úhlu, tak já na základě toho si myslím, že dokážu tak jako trošičku citlivěji vnímat určité skutečnosti v té naší současné situaci a době. Jaké rubriky nebo jaké pořady jste v rozhlase v Českých Budějovicích dělal, připravoval? Dělal jsem hlavně tedy záležitosti, které měly tu kulturní nebo historicky kulturní. A v poslední době jsem se dost zajímal o jména a o příjmení. A to není věc, která by byla jen taková jako hračka. Považme, že každý člověk se nějak jmenuje. A to už je od té doby, co jsme slezli ze stromu. V jeskyních už jsme měli to jméno naprosto jasně dáno. A historie jmen, některých jmen našich, ta je stará jako jazyk sám. Člověk pojmenovává svět a zmocňuje se toho světa a chápe ho tím, že dává pojmy a že formuluje konkrétní název. A jak potom tedy to nebrat tak, že o to bytostnější, když je toto jméno. A vytváření jmen, to je věc, která souvisí s lidským osudem a vytváření příjmení. To je něco, co souvisí se životem lidí v minulosti. V našich příjmeních se skutečně odráží velmi mnoho charakteristik našeho života, našeho působení. A já tvrdím, ale nemám tu sílu a nemám tolik času, já tvrdím, že nakonec na základě studia příjmení a na základě toho, jakým způsobem jsou příjmení rozprostřena v terénu. A ještě stále to platí do jisté míry, že ta příjmení jsou nejčastější v mnoha případech tam, kde se formovala v té vznikající a rozvíjející se češtině. Takže to přispívá i k pochopení například vývoji historické krajiny. Je to odrazem
toho způsobu života v tom místě. To je fascinující věc, opravdu. A to mě moc bavilo. To skutečně byla věc, která mě jako naplňovala velmi, protože jsem úplně cítil, jak ti naši předkové to, které příjmení formulují. Jak je to věc, která vlastně se zhmotňuje z těch podmínek života, jak se to promítá do toho konkrétního člověka. Úplně jsem měl pocit, že tam s nimi jsem. A posluchači o to také měli velký zájem. Já využiju toho, že vás tady máme jako odborníka. Blíží se čas vánoční. Jaké jsou ty naše jihočeské Vánoce? Naše jihočeské Vánoce jsou krásné. Jsou především tedy naše jihočeské těmi drobnými specifickými rysy, protože Vánoce jsou Vánoce obecně. A vánoční zvyky není možné posuzovat jako, že jsou výslovně a výhradně regionální a jinde, že se to prostě jako nedá. Ty odlišnosti jsou opravdu jako dílčí a je to hlavně tím, že Vánoce jako tradiční rituál je opravdu, to je takové až kliše. Ono se říká prostě jako prastaré a chce se tím říct, jako, že to je prostě věc, která nás provází. Ale Vánoce, ty jsou skutečně, ty provázejí lidstvo, protože to je věc, která má dvojí rovinu, přírodní a tu ideovou, církevní. A ta přírodní, to je přeci svátek zimního slunovratu, to je čas nového slunce, to je čas nového života v přírodě a tím pádem také čas nové naděje na život sám. Protože to je věc, kterou nám současná doba stírá. My ji nevidíme. Když máme hlad, tak si dojdeme něco koupit. Eventuálně, když máme smůlu, tak poprosíme někoho, ať nám dá pár korun na pivo nebo na housku. Ale naši předkové, ti v zimě umírali hlady. A nové slunce bylo nadějí na nové jaro a nové živobytí. Ať už to bylo ještě v dobách, když jsme byli lovci drobné zvěře a sběrači bukvic a šaludů a podobně. I to musí vyrůst na jaře. A chápeme my tady správně Vánoce? Jak hodnotíte ty současné Vánoce? Já se bojím, že ani v té nejzákladnější rovině, která ještě z toho zbyla donedávna, jako Vánoce, jako svátek rodinný, jako svátek takové té rodinné pospolitosti, takže už se nám to také vytrácí a že jsme se nechali přes příliš zahltit tím materialismem. A v současné době ještě navíc jsme tak jako trošininku nešťastní z toho, že nemůžeme, protože je to pravda, ta krize světová, ekonomická, ona nás tak jako šrotuje a tak nám prostě jako komplikuje ten život. A my máme méně a méně prostředků a rádi bychom se zahrnovali většími a většími množstvími prostředků. A to je taková jako veliký rozpor mezi tím prožíváním vánočních svátků v těch minulých staletí a u těch minulých generací a v současnosti, protože my se opravdu necháváme tím materiálem zahrcovat přes příliš. Duchovno se nám z toho vytrácí. Budiš třeba někdo řekne, já nejsem prostě věřící, já nejsem křesťan, mě to neoslovuje. No tak dobře. Ale jako po té duchovní stránce to lidi oslovovalo i v době, kdy jsme ještě nebyli křesťané nebo nebyli jsme věřící tím současným způsobem. Ale v každém případě ta naděje na nový život, na vzkříšení života v přírodě, ty Velikonoce, to je potom vyvrcholení této naděje, no ta je prastará jako lidstvo samo. A my se tváříme, jako že nám to vlastně jako cizí. A říkáme Vánoce, to je o těch penězích a těch dárcích. O tom to je. No to není pravda. Já vám, pane doktore, moc děkuji za povídání a přeju vám nejen krásné, šťastné Vánoce podle vašich představ, ale i spoustu dalších spokojených chvil a úspěchů. Mějte se moc hezky. Já moc krát děkuji a přeji to též všem, kteří nás sledovali a poslouchali. Pan doktor František Krejča ve Studiu Z. Společnost Vazbau Czech a rezidence Lipno přeje všem svým klientům klidné prožití vánočních svátků a do nového roku hodně zdraví a rodinné pohody. Cestovní kancelář Saturn a dopravní firma ČSAD Autobusy České Budějovice děkují všem svým zákazníkům. Do nového roku vám přejeme hodně zdraví a pohody. Budeme se na vás těšit i v roce 2015. Máte problém na silnici? Ne každý vám pomůže. Vaše nehoda, naše starost.
spolehněte se na nejsilnější partnery pojišťoven. Tradiční bramborový salát. To je pro mě zárubová majonéza. Evropský region Dunaj-Vltava. Přejeme vám šťastný adventní čas, sousedé. Tovil. Žádné výhradní smlouvy. Tovil. Zavádíme jednotný poplatek za zprostředkování nájmu. Tovil je rok pojištění nemovitosti zdarma. Tovil je ryze česká realitní společnost, která boží hranice. www.tovil.cz. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Příjemný den, vítejte u programu Jihočeské televize a u tipů pro volný čas. Na svátek svatého Štěpána, tedy 26. prosince, si ve Studené na Jindřichohradecku připomenou, co se kdysi stalo v Betlémě. U vánočního stromu na náměstí předvedou od 4 hodin děti z farnosti svatého Prokopa vánoční hru s živým Betlémem. Pokud si chcete během vánočních svátků protáhnout tělo, pak mám pro vás jeden tip. 26. prosince se bude v bezbariérové hale Fitness Lodinice v Českých Budějovicích konat první ročník v jízdách na veslařských trenažérech. Bude se soutěžit v několika kategoriích a na ty nejlepší veslaře čeká diplom a věcné ceny. A pokud máte malé děti, tak i ty můžete vzít sebou. Pro nejmenší od 3 let bude připravena překážková dráha a děti od 6 do 10 let si pak vyzkouší svoji fyzičku na běžeckých pásech. Výstavu vánočních dekorací, ozdob a betlémů můžete navštívit v Táborské galerii 140. Expozici doprovází také tematické obrazy Václava Macha Koláčného, který svá díla představuje v Táboře vůbec poprvé. Vánoční výstava je otevřena až do Tří králů. Pro tuto chvíli je to z pozvánky Za kulturou vše. Mějte se krásně a brzy na viděnou. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Realitní společnost Nemovitost Levně.cz, sídlící na třídě 28. října v Českých Budějovicích, jako první na jihu Čech zavedla novou službu realitního inspektora a službu odborné pomoci. Firma se zaměřuje na profesionální služby v oblasti prodeje a nákupu realit. Realitní inspektor je služba pro zákazníky, kteří nemovitost kupují. V případě, že si nás klienti najmou, nemovitost důkladně prověříme po technické i právní stránce a dohlédneme na její bezpečný převod. Po případě pomůžeme vyjednat i výraznou slevu. Služba odborné pomoci je naopak určena pro ty, kteří jsou nuceni svou nemovitost prodat co nejrychleji. Odborná pomoc spočívá v nalezení optimální, ale stále finančně výhodné ceny a ve zvolení správné strategie prodeje. Společnost Nemovitost Levně.cz nabízí však i další nadstandardní služby, které v jižních Čechách hledají jen těžko konkurenci. Mezi tyto služby patří cílené nabízení nemovitostí na sociálních sítích, profesionální fotografie, 3D animace, videoprezentace, ale například i službu home staging. Služba home staging je profesionální příprava nemovitosti před prodejem nebo pronájmem. Prodej tak proběhne hladce, rychle a za požadovanou cenu. Po home stagingu musí být nemovitost čistá a uklizená, působí neutrálně, vzdušně, nejlépe jako hotelový pokoj. Všechny zmiňované služby pomáhají nemovitost co nejlépe prodat. Firma navíc nabízí zákazníkům, kteří ji svěří nemovitost k prodeji, nevratnou finanční odměnu. Více se můžete dozvědět na stránkách www.nemovitostlevně.cz.